Ahoj všichni, vítám vás u dalšího videa. Dneska se společně podíváme na tu bezpečnostní schránku od společnosti Rottner. Jedná se o, nechci říkat trezor, protože to trezor není, je to zkrátka bezpečnostní schránka, taková bezpečnostní kazeta. Ono to nemá žádnou certifikaci, díky které bychom to mohli posunout někam do nějakých takových jasnějších rovin. Takže vlastně si o tom můžeme říct jenom to, k čemu to slouží a na co si myslím, že je to fajn. Ona tato bezpečnostní kazeta, tato schránka je vlastně 90 mm vysoká, 200 mm široká a 300 mm dlouhá. Váží 6 kg a je udělaná tak, aby se jí mohli víceméně používat tak, jak vám samotným bude vyhovovat. Na té konstrukci máme tady takhle ze stran dvě takovýhle madla, za který to můžeme vlastně nosit. Spodní část potom, jak je vidět, jsou tam dvě díry, dva otvory a do těch otvorů vlastně zevnitř umístíme šrouby, pokud chceme, a můžeme si to někde připevnit třeba k nějaký poličce, dát to někam do nějaký skříně a tak dál. Na přední straně si můžeme všimnout ovládacích prvků. Tenhle ten trezor, respektive tenhle ta schránka, tenhle ta kazeta, nám nabízí tři možnosti otevírání. První možnost je klíčem, standardní mechanika, když se mi vybijou baterky, vždycky to bude fungovat, takže to takhle krásně můžu otevřít. Zároveň tady už mám přímo hmoždinky se šroubama, takže to nemusím nějak řešit. Uvnitř potom je měkčená pěna a nahoře je jedna takováhle schránka, kam si vlastně můžu dát třeba doklady ke zbraním a tak dál. Vejdou se tam dvě střelné nebo respektive dvě palné, krátké palné zbraně. Další z možností je volba kombinace, takže jednou, dvakrát, třikrát, čtyřikrát a tak dál pro otevření. A poslední možností je biometrika, takže pěkně na otisk prstu. Co je na tom super, tak je to rychlý, je to pozitivní a víceméně je to bezchybný, takže to vždycky můžu používat tak, jak budu chtít. Zároveň, a co se mi líbí, můžu si tam dát až 20 kombinací nebo 20 otisků prstů, takže to můžete používat třeba v kanceláři nějaký věci nebo cokoliv takového, tak abyste to vždycky otevřeli jedním, druhým, třetím, anebo klidně pro 20 různých lidí nebo 10 kombinací a tak dál. Tenhle schránka, nechci říkat trezor, abychom byli konkrétní, tato schránka nebo kazeta je za mě relativně takovým zajímavým řešením třeba v okamžiku, kdy chcete mít zbraň u nočního stolku v šuplíku, jenom otevřu tu schránku pomocí otisku prstů a můžu hnedka šáhnout pro zbraň. Není to nic zdlouhavýho, nemusím chodit do nějaký oddělený místnosti, zkrátka můžu to mít pěkně vedle postele a nemusím se bát, že by se tam dostali lidi, kteří se tam do toho dostat samozřejmě nemají. Přátelé, kdyby vás zaujal trezor, respektive schránka, kazeta od společnosti Rottner, podívejte se k nám na stránky, nahoře fíčku, dole v popisku videa, jako vždycky najdete odkazy, anebo přijďte k nám do Semil či do Olomouce podívat se vlastně přímo, to zhodnotit, abyste viděli, jak to vypadá, jelikož je tam máme všude fyzicky. Díky moc ještě jednou, mějte se krásně a někdy příště. Ahoj.